Dobrý den, jmenuji se Eliška Topolková, je mi 15 let, pocházím z Hořic a zde navštěvuji 8. gymnázium a základní uměleckou školu. Hudba je mým velkým koníčkem, hraji na klavír, na akordeon a chodím do pěveckého sboru. Do soutěže jsem se přihlásila proto, protože mě baví poznání nových věcí a nových lidí. A dnes vám zahraji Preludium C-mol od Johanna Sebastiana Bacha. Thank you.